Byl jednou jeden stařík a stařenka a s nimi žili dvě dcerky. Nastěnka Staříkova, Marfuša Stařenčina. Stávej, dětku. Marfušku, drahouška, štípají komáři. Nemůže spát a odpočívat. No, tak jást. Už počívat. Čuču, čuču. A co ty, moje milá, děláš? Sestřičce Marfušce pletu punčochy. Pleteš? Přece jste mi to sama poručila. Pšš! Jsem ti poručila. Ale ťukat o sebe jehlicemi jsem ti neporučila. Probudíš drahouška, Marfušku. Což je za zdi slyšet? Jak by nebylo? To se jen ty špindíro celý den trmáciš a pak tvrdě spíš. A drahoušek Marfuška celý den prodřímala, hřbet neohýbala. A teď jí může probudit, i když hrášek na zem spadne. Tu se, holubičko, můžeš usadit, ať drahoušek Marfuška má klid. Tady měsíc svítí jasně. Je tu ticho. Je tu krásně. Zmiz! Usaď se tu. A než kohout zakokrhá, ať máš druhou punčochu. Jinak ti, moje milá, vlasy vyškubu. Posaď se, ďábličko. Prosím tě, kohoutku milý, musím plést ještě chvíli. Kohouti jsou malí páni, jitřenka řídí kokrhání. Smiluj se, jitřenko jasná, smiluj se, sluníčko krásné, chvíli mě nech ještě plést, sice mě stihne krutý trest, macecha mi vyškube vlasy.
Děkuji, Jitřenko Jasná. Kohoutku, kohoutku zlatý, ať to pán Bůh splatí. Děkuji ti, kohoutku. Zachránil jsi mě. Není zač. Upletla jsem ji. Tak co, holubičko, jsi hotová? Tu je. Stačila to. Ty proklatá čarodějnice, zmije jedovatá, ale po druhé já ti dám pořádnou práci. A teď asi drubeži, dej napít dobytku, naštípej dřevo a poklíď dvůr. A... Ďabičko. Je to sen, totéž ráno, ten týžden, ale teď už jinde jsme. Je to jiná vesnice. Synáčku! No co ještě? Buď opatrný. Dobrá. A nezapomeň na mě. Dobrá. Vždycky pomáhej slabším. Dobrá. A starším ustupuj. Dobrá. Ach ty, Váňo, Ivane, jen se podívej na mě. Šaty mám vyšívané. A jsou celé hedvábné. Váňo, Váňo, Ivaku, nikam už nepospíchej, proklouzí k nám za branku, na mé okno zaťukej. Nechoj, Váňo, všimli svět, přijdi si k nám posedět, já blížko ti dáme, ať si naspíváme. Ustupte, jen ustupte, nebuď prašná se svičkou. Dobrý junák, teď tebou jde, chce pozerat svět maličko. Před naší, za naší, cesta má, ať nepráší. Hej! Když se dívám na sebe, tak se musím pochválit. Nevypadám já v Jeruzle, zkrátka chlapec, jak má být. Před naší, za naší, cesta má, ať nepráší. Hej! Cestičkou půjdu stále před, nevěstu si vyhledám. Tam musí být jak jarní květ, jinak budu radši sám. Před naší, za naší, cesta má, ať nepráší. Hej! Lovit, nelovit, sežrat, nesežrat, zabijem, nasabijou. Lovit, nelovit, sežrat, nesežrat, zabijem, nasabijou. Lovit, nelovit, žijem.
Stali! Jsi v pasti. A my tě teď oloupíme. Mě? Tebe. No co? Oloupte. A to je moje. A já si to vemu. Klacky nespadnou zpátky. Nebojte se, loupežníčkové. Počkejte do zimy, spadnou. Tak, tak. Do zimy? To člověk musí mít ukrutnou sílu. Jak dlouho se toulal Ivan po širém světě, o tom nic nevíme. Zašel až do dalekých, neznámých krajin. Ivánku. Ivánečku. Ivánečku. Co je? Kdo si to tu se mnou hraje na schovávanou? Já. Tak, tak, tak. Ty? Ano, já. A nejsi ty, dědečku, čaroděj? Tak trošičku čaruju, ale je mi to smutno. Smutno? Smutno. Pojď, zahrajem si spolu nahoněnou, chceš? S tebou? Nahoněnou? Nebo... Co myslíš? Vždyť tě hned chytnu. Chytneš? Chytnu. No tak dobře, když mě chytneš, daruju ti pevný luk a hbité střely. Platí? Platí. Ivánku. Ivánečku. Nechytil. Tak co, chyci mě. Vyhráváš. Jsi chlapík. Za to, že jsi přiznal svou porážku, dám ti to, co jsem ti slíbil. O, to jsou kouzla. Odpust, já to jinak ani nedovedu. No, ty jsi čaroděj. Ivane. Co je? Vrať se. A proč? Na to hlavní jsi zapomněl. No, nač jsem ještě zapomněl? Zapomněl se starému člověku poděkovat.
a k zemi se mu uklonit. Nerad se klaním hned, to potom bolí hřbet. Ivane. Ať se ti medvěd klaní až k zemi. No což, Ivane, má být po tvém. Medvěd se mi pokloní až k zemi, ale ty přitom ohneš svůj hřbet. Osud tě nemine. Dobrý den, děvče. Ach. Dobrý den, krasavice. Neboj se mě, moje milá. Podívej se na mě, děvče. Jen se na mě podívej. Nu,
Nelíbím se ti? Nemám čas si s tebou povídat. A co máš na práci? Zalévám suchý pařez. Toho budeš dlouho zalévat? Tak dlouho, až na něm vykvetou květy. Květy? Macecha mi to nakázala. Máš zřejmě náramně zlou macechu. Ale ne, takovou, jak to bývá. A jak ti říkají? Jmenuji se Nastě. Nastě? Mm-hmm. A říkají mi různě. Tatínek mi říká Nastěnko. Nastěnko. Sestra mi říká Nastě. A macecha mi říká ty čarodějnice. Ty zmije jedovatá. Nastěnko. Moje milá, vem si mě za muže. Zhurta to bereš? Nelíbím se ti? Jsem mladý i hezký? To je pravda. Jenže se k tobě nehodím. A proč? Chvástat se neumím. Proto. Což já se chvástám? Abys věděla, já všechno dokážu. Jak? Ano. Za pluhem zdatný jsem a v boji obstojím. Znám tančit i pracovat, ryby i zvěř lovím rád. Podívej se. Tu huňatou medvědici jednou ranou složím. Nech jí, přece má medvíďata. A to nevadí. Ťapko, ťapko, ťapko. Nastě, Nastě, Nastěnko. Nastě. Co je s tebou? Nastě. Nastěnko. Jsi živá. Co jsi to se mnou provedla? Ty čarodějnice prokletá! Ivánku! Já přece za to nemohu! Proklínám tě, ty zmije jedovatá! Já tě střelou srazil a ty jsi mi pírkem život zkazil. Kdybys nebyl hlupák jen, nestal by se s medvědem. Ivane, Ivane, ty palice medvědí. Odpust mi, dědečku Hříbečku, odpust. Tak vidíš, Ivane, dopadlo to všechno podle tebe. Medvěd se mi klaní k zemi a tvůj hřbet se ohýbá. Dal jsi mi ponaučení a teď pověz, poraď mi, jak bych se zase stal člověkem. Ty chudáku bohatýre, ty palice medvědí. Trochu se na sebe podívej, jak jsi vlastně žil. Vychvaloval ses až do nebe a rád si měl jen sám sebe. Pro sebe si jen žil a lidem si ublížil.
Vzpomeň si na Nastěnku, jak si ji urazil. Nastěnku? Neuměl jsi vykonat dobrý skutek. To je má odpověď, to je má rada teď. Dál se rozhodne, zda chápeš, anebo ne. Tady není, co bych měl chápat. Tak půjdu a budu konat dobré skutky. A potom se dobrem tím na člověka promění. Ivane. Ivane. Nic si nepochopil. Jaký dobrý skutek mohu pro vás vykonat? Stůjte! Stůjte! Lupačky! Zastavte se! Chci vám prokázat dobrodiní! Stůjte! Dobrý den, kvítky mé, z Pařizu rozkvetlé. Každý den chodím k vám, každý den se vyptávám, což jsem se vám omrzela. Neomrzela. Povězte mi tedy dřív, zdali je Ivánek živ. Živ. A pořád mě ještě tak proklíná. Neproklíná. Uvidím se s ním. Darujte, holoubkové, sestřičky, bratříčkové, mamičky, otcové, mý dobrodinečkové. Tady si všimněte, jak trpím na světě. Almužničku hoďte mi, pánbu se vám odmění. Sirotkovi ubohému, prokřehlému, hladovému, chudáčkovi žebráčkovi, slepému, chromému, hluchomému. Kolik máš, hrníčku? Sotva půl trojníčku. A... Když je to tak, dám ti pěťák. Jak je vidět, pěťák na dobrý skutek nestačí. Kam pak? Vlkodlak! Zachraň se, kdo můžeš! Vlkodlak! Vlkodlak! Jaký dobrý skutek mám vykonat? No, Nasťo, podej co? Dělej. Tu je. Mámo, co? To obočí jí zamaš. Hned.
Ach, ty moje jahůdko. Mámo, ale Nastě má lepší cop? Ten tvůj je za to dražší, koupila jsem ho na jarmarku. Taky ten jej ustřihni. A za co jí budu tahat, když nebude mi cop? Ustřihni. Já jí ten cop přikryju kusem hadru. Tak dobře, přikryj. Co ty, špindíro, jen se krmíš? Hloupě čumíš. Tak už táhni, zmizla. Koukej, aby zametla. No tak, dělej. Princezna? Jako princezna? Vážně? Jistě. Princezna. No tak. Namila jsem se, tě to bolí. Ne, princezna ne. Tak co? Ty jsi královna. Jaký dobrý skutek mám udělat? Oj. Ach, lidé dobří, já už nemohu. Ukaž, babičko, pomohu ti. Pomoz mi, můj milý. Udělej dobrý skutek. Dobrý skutek? Ano. S největší radostí. Já náramně potřebuji udělat dobrý skutek. Tak ho udělej. Sedni si. Kam si mám sednout? Na hřbet. Na hřbet. No tobě. Sedni si a bydlíš daleko, babičko. Moc daleko, synáčku. Půjdeš do kopce, pak z kopce a pak zase do kopce. Tak to je dobře. Když dobře, tak dobře. Jen koukej, ať se nestrneš. Jedem. Taková už je dcerka má, pracuje pilně od rána, hned ráno sotva vstane, už v peci oheň plane, pilně se snaží, vaří a smaží, ještě zamete dvůr a už prostírá stůl. Co vám mám říkat? Ach, taková krasavice, to se hned tak nepotká. Jemináčku, to stačí. Ale lidé říkali, že máte dvě dcerušky. Koho jste potkali? Co vám to nalhali? Má matka jenom jednu dceru má a to jsem já. Ne, čest nám prokažte a tu druhou ukažte. Mámo. No což, můžem snad druhou ukázat. Nastěnko. Nastě, pojď sem. Ty zmije jedovatá. Nastěnko, ty moje miloučka, hodňoučka. Ukaž se hostům. No, tu bychom tedy nechtěli. Jak strašidlo do zelí. Jdi. Ano. Téhle husy se každý leknout musí. Celá po tatínkovi. Já ale... Už mlčím. Tak, naši milí hosti, čím vás máme uctít? Uctěte masem či rybou. Dejte nám co libo. Můj synáček moc rád husí játřička. Ano. Nastě! To ne. Ať nám nevěsta jídlo přichystá. Tak je to zvykem. Mámo. A my se synáčkem se podíváme, jaká je hospodýnka. Nějak se zapotil, můj milý. Je moc horko. Vidíš tam tu roztranou chalupu? Vidím. Tak to je můj palác. Tak se hni, můj milý, hni se. Pěkně, hbitě. Rychlej. Tak už jsme tady. To je můj zámek. Děkuju ti, milý. Děkuju ti, krasavče. Aha.
Co ty, vysmíváš se mi? A kdo? Což nevidíš, jaký jsem krasavec? Ach, nevidím. Já už považen skoro 10 let nic nevidím. Víš, oslepla jsem. Babičko, radši bych já měl oslepnout. Co je? Obelhal mě dědeček Hříbeček. Kdo pak? Já už se nechci ani vidět. A co nevěsta? No, ženichovi líbí se. Je to krasavice, je jak z růže květ radost pohledět. Pomoc! Marko, co to děláš? Marfuško! Sereško! To se musí pořádně přivázat, holubičko. Tak vy nechcete moji dcerušku? Kdo vám řekl, co mi chce? Snad ano, snad ne. Ať si sám rozhodne, kterou dceru si tady u vás vybere. Tuhle ne. Marfuženko. Tuhle dceru chce. Nastěnku chci za ženu. To je hůl té babky. Jak bude bez ní chodit? Musím jí hůl přinést. Výborně, Ivánku. Výborně. Snad je to jen šalba. Snad se mi to zdá, snad se čaroděj mi jenom vysmívá. Zlým kouzlem mi hlavu splet, že jsem musel běžet sem za letícím peříčkem. Tady jsem se potkal s Nastěnkou. A vida, pařes už je samý květ. Zlý čaroděj se na mě zlobí, nevěřím, že mě vysvobodí. Teď už mi zbývá jen jedno. S Bohem, Nastěnko! Nastěnko! Tak minulý týdny celé, od neděle do neděle. Veze stařík dcerku dnes tam, kde nejhustší je les. Zlá macecha si to přála a Nastěnku z domu hnala. Pořád muže plísnila, div chudáka nebyla. Nadávala, skuhrala, až Nastěnku vyhnala. Přivedu svoji Marfušce ženicha, on prosím za Nastěnkou pospíchá. Zanes jí do lesa, nech jí tam, ať už jí doma nepotká. Ať mě ta má babka třeba utrápí, ať mě přivede do hrobu. Já tě, dceruško, tady v lese nenechám. Hý, malá, hý, tam upojedem, hý.
ať mě bije pometem, ať mě bije holí. Já už se Nastěnko nebojím ničeho a všecko jí řeknu, všecko. Hý, malá, hý. Vždyť tě utírá, tatínku. Utrápí tě k smrti. S Bohem. Nevzpomínej na mě ve zle. Nástěho! Maršuško, pojď do světnice, celá prokřehneš duši. Počkej, já ti dám. Těpko. Těpko. Chaloupko, tak je mi vhod. Otoč se, ať je ke mně tvůj vhod. Co chceš? Ha, Ivan! Přišel nečekán, nezván. Chaloupku otočil a mě tím probudil. Nebylo mu asi vhod, že do lesa měla vhod. Pá! Babo Jago, stůj, nijak nečaruj. Musíš ke mně hodná být. Pomoz mi Nastěnku zachránit. Jej, pomoc u mě nehledej. Radši rychle utíkej. Ha! Tak, chaloupko, otoč se. K lesu vchod, ať stojí zadek Ivanovi. K lesu zády ke mně vchodem. K lesu vchod Ivanovi zády. K lesu zády ke mně vchodem. K lesu vchod Ivanovi zády. Ty ulišníku. Stejně to vyhraju. Haloupko, otoč se ke mně. Haloupko, ke mně. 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 Ke mně! Ke mně! Ke mně! Ke mně! Oj! Počkej, tak já ti to ukážu. A nespolehej na svou sílu. Ty máš smrý, já mám čáry. Tu fír, šaltýr, dřevěný bohatýr. Bude z něho dobrá v pečeně. Vytečně se bráníš, Ivane.
Do pece tě stejně dostanem. Pěkně si tě upeču na oběd. Ale babuško, jaguško, já se nebráním. Nebráníš? Neznám tyhle věci, jak se dát upéct v peci. Jo, hi, hi. Ukaž mi tedy, jak se správně na lopatě sedí. Slec! Drž! Držím. To je dneska mládež. Co vás to učí? Vždyť to nic těžkého není. Časnou cestu! Já se peču! Já se smadím! A vy koukejte mazat, nebo vás spálím na popel! Hej! Praživci! Zmiluj se, Ivánku! Je tu horko! Už se to stést nedá! Jsem celá uvažená! To ještě moc netopím! Ha, ha, ha! Ty babice, mluv, čarodějnice! Kde může nástěnka být? Kde může být? Jak já jí mohu zachránit? Zachránit! Krp, ty babo, ty zájavo! Jen drž! Vyrostla štíhlá jeblička tam mezi modřími, zelená byla celička od jara do zimy. Zelená byla celička od jara do zimy. Na podzim vítr zaspíval, spí jedličko, jen spí. Mrazíky sněm přikrýval, pozor, jen nezmrzní. Pozor, jen nezmrzní. Má milá, odkud jsi zabloudila? No, z domova. Z domova? Mhm. Už je ti teplo, děvče? Teplo, dědečku mrazíčku. Dobrá. Teplo. Teď už je ti teplo, milé děvče. Teplo, mrazíčku. Teplo, dědečku. Jsi hodná dívka. Dávno už tě znám. A vem si můj kožich. Tak, děvečko. A co ty, dědečku? Není ti zima? Mně a zima. Ptáček. Nech toho, děvče. Nech toho, milá má. Mé berle je síla přesilná, mrazivá. Jsi zlý, mrazíku. Nelítostný. Já nejsem nelítostný, nejsem nelítostný. I mě je líto ptáčka zpěváčka. Ale kdo se blízko mé berly ocitne, už nikdy neprocitne. Co je s tebou, holčičko? S Bohem, mrazíčku. Co je s tebou, moje milá? Umrznu. Hej, saně! Okamžitě a střelvitě přiletíte! Sáňky moje!
drž se, děvečko, drž se, nezmrzni, nezmrzni. No tak, no tak, no, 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 ještě si s tebou na tvé svatbě zatančím. Je, sání moje, je! Je ti teplo. Nástěnka, láska. Nesmysl. Tu máš na zahřátí. Huňatý kožíšek. Na zdraví. Šťastnou cestu. Nenachlaď se. Co? Trufí. Šalír. A ty... Oho, tu máš sánky jako loďky. Krásné sánky, samochodky. Samochodky, samovodky. Sami řídí, sami jedou. Za nástěnkou tě zavedou. Kožíšek je jako nový, ať mi ho vrátíš. Pěkně jsem mu to zavařila. Prací jsem se umavila, unavila. To mě loupá v kříži. Mě je zlé, jak trápím se. Není to horečka ani zimnice. Vůbec mě netrápí žádné choroby. Já se jen chudínka ukrutně zlobím. Ani spát mi nechutná, ani jíst mi nechutná. Ten, co tu byl, mě urazil. Stařenku ubohou. Už jsem ho sníst chtěla a nesnědla. A já mu na lopatu, já husa nasedla. Kocourku můj, kocourku zlatý, kožíčku chlupatý, si jak peklo černý, služebník můj věrný, teď mě musíš pomoci. Víš, kam vede tvá cesta, Ivánova nevěsta, ať se na smrt přichystá. Ale to mám radost. Yo,
Neboj se, neboj, má milá. Všechno dobře dopadne. Ona tebe nikdy nezapomene. No, já půjdu. Podívám se po kraji, co mé břízky a jedličky dělají, jestli jsou v pořádku. A ty tu pěkně hospodař. A neboj se tady, já se k tobě brzy vrátím. Co se něco stalo? Kam to běžíš, dětku? Jdi zpátky do světnice. Počte. No! Co je s Nástěnkou? Co? Počte. Co Nástěnka? Co? Micinko. Maurek. Mico. Maurek. Kam utíkáš? Kdo se blízko mé berly ocitne, usne a už nikdy neprocitne. Vyrostla štíhlá jedlička tam mezi modříny, zelená byla celička od jara do zimy. Zelená byla celička od jara do zimy. Na podzim vítr zaspíval, spí jedličko, jen spí. Ojojojojojoj, nepořádek, nepořádek, hned tě postříbříme. Co? Ach, já hlupák starý, hlava děravá, berlu mrazilku jsem si zapomněl doma. Ťuk, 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 kdo pak asi čeká zde, kdo mi dveře otevře? To jsem já, Nastěnko, vrátil jsem se. Nastěnko, Nastěnko, holčičko moje. Ach já, hlupák starý, hlava děravá. Neuchránil jsem Nastěnku. Výborně, oba vás štědře odměním. Ach, ty milý, tu máš mazánku, sladkou smetánku. Pochutnej si, chlupáčku. Šufír, šaltýr, a tady pro tebe výborné pomeje. Pochutnej si, rybáčku. Ha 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 ha
Zdrav, Ivane. Dobrý den, dědo Mrazíku. Přišel jsi za Nastěnkou? Co je? Nastěnko. Odpočívá. A čím to je, že ve dne spí? Když ona, Ivánku, v noci taky spí. Odpusť mi, Nastěnko, za to, že jsem ti ukřivdil. Odpusť. Ivánku. Nastěnko. Ivánku. Jsi teď nějak hezčí. Vážně? Hezčí než dřív. Já se teď docela změnil. Jak jsem žil dřív? Myslel jsem jen na sebe. A teď chci dělat jen dobré skutky. Oh, co to máš na tváři? Co? Jakoby ti tam zas rostla medvědí kůže. Co? Já jen žertovala, Ivánku. Nastěnko. Šaltýr, šaltýr. Zmiš! Horem zmiš! A porodníci! Darmo žlouti! Co budeme dělat? Zkusíme to! Mají taky hloupé dětky, ale ne tolik hloupé. Co je to za nápad vlastní dceru zavést do lesa? Buď jí mráz k smrti utýrá, nebo jí roztrájí vlci. No já. Co si počnu bez Nasti? To se mi pěkně chytla za cop, zasloumala s ní a hned jsem si ulevila. Ale tebe, ty dětku, zač mám tahat? Vousy máš plesnivé a hlavu plešatou. Dcerku mlátím, by tady už jedou, tak to... Už jedou! Všechno dobře dopadlo, tatínku. Děd Mrazík v lese přišel pro mě a pohostil mě ve svém domě. Za muže Ivánka mi dal a štědře nás obdaroval.
Samé pravé drahokamy. A ženich jak je krasavec. Stěnka je jako princezna. A Marfuška jako nána, nána, nána. Jděte pryč, ať po vás není ani vidu, ani slechu. Já ti ukážu nána. Ty seš nána. Jděte všichni pryč. Já chci ženicha, chci být bohatá. Tak jak Marfuška si přála, jak babička přikázala, dědeček Marfušku do lesa vzal a pod nejvyšším stromem ji zanechal. Je ti teplo, děvče? Co chceš? Zbláznil ses? Ruce i nohy mě mrznou! Tak co tady hledáš? Už je ti teplo, děvče? Je ti teplo, krasavice? Mi přičaruj ženicha a peníze a hodně moc. Tak dělej. Teď krásně spí. A lištičky mají své nory. Ona má své hnízdo. My nemáme nic. Vůbec nic. Jenom les a hory. Hrozný hlad trápí nás. Hrozný hlad trápí nás. Ticho! Napiš to. Rychle. Jdeme loupit. Stůj. Dávej pozor. Baba si přiletěla. Kár, kár. To je ale krasavice. Lesní panovníci, lupiči a loupežníci, teď můžete přilepšit si. A jak? V zlatě 100 dukátů, stříbra 4 vědra a měďáků. Kolik chcete, když svou práci provedete? Pojďte sem, pojďte. Měďáky, ty jsou jenom pro ně. A pro vás mám zlato. Až potom napřed práci. Co, vy mi nevěříte? Vy mi vrahouškové, drahouškové. Jenom potichu.
zločinci. Pro vás je to lehké dost, pravá maličkost. Pojede nyní touto cestou Ivan, vdovin syn, se svou nevěstou. Chyťte je, smažte je, mučte je, zapte je, jasné? Jasné! Na svá místa! Ivanku! Babice, dej peníze! Hned. Prosím. Oj, aj, okradli Staněnku! Kde máš? Dej se, Ivane! Teď poznáš odplatu za tu tvou lopatu. Za mnou! Košťátko! Zlomil mi moje košťátko! Chlapci, to jsou ty naše klacky! Nikdo tě šetřit nebude! Ivanku. Nastěnko. Nastě dal truhlu a skříňku. A Marfušce dušičce dá dvě skříňky. Ne, 4 skřínky a 2 truhlice. A proč by nedal? Když dal Nastě, dá nám taky. Nastě dal za muže chasníka. A Marfušce dušičce určitě dá hraběte. Už jedou. Kde máš poklady? Truhle. No? Mlčím. Půj, mama. Как полушку, как та шерва, там буравка растела.
tam byla, jedla, víno pila. Nevěsta jak z růže květ a ženich jak bislet. Zazvonil zvonec, pohádky je konec.